představit provoz první z papíru, protože to bude jednodušší. Projektorů jsou vydán s číslem nějakým, v součástí databáze projektu koncepce rozvoje kultury statu radního města Ostavy a blá blá. Projekt realizujeme od května 2010, od 1. máje, na svátek práce. V souladu s požadavky Národního památkového ústavu při realizaci projektu spolupracujeme se Sdružením právnických osob, což je důležité, právnických osob Dolní oblasti Vítkovice. Tady to sdružení založili právě proto, aby si mohli pronajmout tady tyhle prostory, které patří kraji, je to Národní kulturní památka, to je taky další důležitá věc, protože se s nima nedá až tolik hýbat, s těma památkama, nemůžu si tam založit skvoš, nebo já nevím co, nějaký tělocvičný nebo nějaký biznis. Proto požádali nás, aby jsme jim nějakým způsobem pomohli zrealizovat tady těchto prostorech nějaké kulturní akce a nějak teda dohromady. Já jsem si ho dostal jako taková kukačka trošku, s tím, s nějakou zkušeností z nějaké klubové scény a takhle, s nějakým vším možným, co s tím souvisí s klubovou scénou. A s lidma jako s Martou Pilařovou, kterou možná někteří znáte ze zpravodajství a s nějakýma studentama z výtvarné školy, která je tam mladá, proto jich není až tolik a mají tam zkušenosti. My se pokusili tady tyhle prostory nějakým způsobem ošefovat. Co to znamená ošefovat? Znamená to vzít si laptop, převlít se do slušného a jít za papalášema do Vítkovic na zámeček ke stolu, povídat jim o vlastním přesvědčení, poslouchat jejich přesvědčení, teďka oni vám jako vykládají různé věci, mají pocit, že vy jste ti neprofíci, vy taky máte pocit, že jste neprofíci, oni mají pocit, že oni jsou profíci, protože jsou tam osmovní dny a jsou to placení, představíte jim nějaký projekt, trošku nafouknete jako bublinu, dáte si krásný vizuál, aby to nějak působilo, že jo, ono to nějak působí, nevypadá to úplně. No a představíte, to jsou ty šatny, jo, to je ten prostor, který je předtím na fotkách, dvě haly, dvojpatrové, obrovské, strašně krásné. No a pak přijde samotná práce, že musíte se tam vidět, který vám to dáte dohromady a nějakým způsobem je seženete nebo neseženete, ta práce je vždycky víc než těch lidí a začnete telefonovat a řešit první akci. Ta byla toho 1. máje a v prvních chvílích jsem se u ní pocítil sám. Měl jsem od sdružení Vítkovice, o kterém jsem mluvil, dvě tojtojky, zbytek jsme si museli sehnat sami, takže jsme jezdili po sběrných dvorech, teda po jednom, ze kterého jsme dostali nábytek, ten jsme si převezli, všechno na vlastní náklady. Toto je jeden z mála studentů, který dokázal pomáhat, protože tak pomáhal, že došel mi žemřít. A tak si chystali jsme celou výstavu, trvalo to asi 3 dny, nebylo to jen o výstavě. To bylo samotném zájmu těch studentů, kteří tam chtějí něco vystavit, protože to byly jejich věci. Toto je zrovna toho kluka, to má za to, že jsem tak to ukazuju, protože mi tam budeme neřekli. Samozřejmě se mi to líbilo, odpovědně mě toho schodiště. A chvilku mi trvalo, než jsem mu přesvědčil, aby to nainstaloval takhle. Jsem chtěl takový pompeznější prostor, takhle to vypadalo výborně. No, takhle vypadalo potom, takhle už proběhla celá akce, tady je bar. Projekce nebýt určitých lidí z úplně jiných měst, konkrétně ze Zlína jako a mojeho kamaráda Dušana Urbance, tak nevím, jestli bych to tak třeba jako projekci a takové věci. A úplně samotnému mě nestačily síly a organizační schopnosti. No potom přijdou papaláši, že jo? A vy si připadáte takhle. Najednou jim ukazujete něco, co je jako jenom vaše a připadáte si tak nepatřičně jako před nima. A ty věci vaše jako vám taky přijdou patřičné před nima. Ale já vám to fuk, jako, že jo, to je trochu nahoty. Potom přijde radost, toto jsou ti papaláši, tady tohle je pan Koudela, ten šéfuje jako mladší člověk, jako celkem sympaťák. Šéfuje to sdružení Vítkovice a toto je ten největší pán s příčkem. A to je pan Světlík, který si teďka vlastně jakoby post graduje na nějakého ročiva dalšího ostravského a celé to chtěl jako to nějak jako dokázat tomu kraji, že se tam dá. Což dokazuje, ale takovým jako různým způsobem. Tohle je akce, kterou jsme tam dělali, s tou souvisí jeden velký problém, tady tohle logo je logo Vítkovic, tohle domního sdružení
jsme byli hromadu věci za to, že to tam dáme. Slibili nám finanční podporu, ta nakonec skončila tím, že u mě chtěli 3000 za nájem. Tak já jsem ještě těsně předtím, a souvisí to taky s tím, že těsně předtím, před tou výstavou se strhla lavina. My sami jsme museli zjistit, jako tí pozvaní do toho prostoru, do toho stanu, já teďka nestíhám. Jsme zjistili, že... Oni taky nestíhají. Jsme zjistili, že... celý barák není ještě přepsaný, nemá změněného majitele. Tím pádem jsem měl obrovský problém, musel jsem se sejít s náměstkem a něco a tak dále. Tady tohle jsou lidi, to je pečatočat, chci dívat se mi na sebe. Ale tohle Ostravy. Nádherné prostory. Já tam nebyl, jenom jsem to technicky zajišťoval, protože jsem měl zrovna úplně někde jinde nějaké představení, dopadlo to dobře. Tady se přišli podívat ty papkonaši, tady zase to příškodku. A strašně se mi to líbilo, že jo, no a nakonec to skončilo tak, že Ostrava 2015 nevyhrála. Celé to tak trošku samezlo a poslali nám tam stavební firmu a my, jelikož máme domluvené nějaké výstavy dopředu, až do letna, nějaké jim představené té důlní oblasti, ta důlní oblast stejně přesto věnovala klíčky stavební firmě, která tam něco organizuje a o žádných výstavách nic neví. Tím pádem to úplně zmrzlo a my jsme schopni se dostat vlastním obrazům, které tam ještě pořád jsou zaparkované v tom prostoru. No a tak se prostě v nějakém třikrát překročeném limitu prašnosti maluje kolem svůj.